Takže chtěl bych vám představit vlajkovou loď, kterou Iromoto chce prorazit na čínském trhu. Jo? Podařilo se mi získat povolení, dostat se do centrály firmy Iromoto v Číně. Je to v městě Foshan, 16 milionů obyvatel. A pomalinku tady všetci přecházejí na čopry. Jo? Takže když řeknu Iromoto, všetci začnou ukazovat a dávat palce nahoru, protože tato motorka je úžasná. To samé jak jiné. Když se podíváte, všechno jsou nové motocykly. No. Tsukida. To jsou všecko známé firmy, které vyrábí motorky. Tak. A tohle to jsou zaměstnanci Iromoto v Číně. Sice Iromoto má ve znaku Eddieho, ale jelikož je to v Číně západní propaganda, tak musel dát do znaku jiného hrdinu. Takže vám představuji čínského Eddieho. No, tak tohle má ve znaku Iromoto v Číně. Takže se rozloučíme, máme povolení jenom na 3 minuty natáčení.